Takže ahoj, vítám vás u nového videa. V dnešním videu bych se rád podíval na technologickou společnost Alibaba, což je takovej čínský Amazon a Google dohromady. Společnost má příjmy hned z několika segmentů a asi ten nejzásadnější je e-commerce, kam spadá právě Alibaba.com, což je business to business platforma. Ta spojuje čínské dodavatele s firmami z celého světa. Pak tam spadá Taobao, což je online tržiště zaměřené na zákazníkovi, něco jako eBay. Nadále je tam Tmall, což je business to customer platforma, a pak Lazada, Trendyol a tak dále. To jsou regionální e-commerce platformy pro jihovýchodní Asii. Společnost taky poskytuje cloudové služby. Je to jeden z největších poskytovatelů cloudových služeb v Asii. Dalším segmentem jsou digitální média a nějaká zábava, kde je aplikace Youku, což je taková čínská verze YouTube, a investuje i do filmové produkce, kde má přímo Alibaba Pictures. Nadále je tam i nějaká logistika, lokální služby, jako je například food delivery, pak ještě spoustu dalších segmentů, jako je Sun Art, což je řetězec supermarketů a hypermarketů v Číně, anebo Alibaba Health, což je takový zdravotnický e-commerce pro léky. Podíváme se spolu na poslední kvartální výsledky, kde můžeme vidět, že Taobao a Tmall business rostly 12% meziročně, cloud dokonce o 18%. Za poslední rok společnost odkoupila akcie v hodnotě 11,9 miliardy dolarů, což tvoří snížení počtu akcí v oběhu o nějakých 5%. Nejvíce odkupovala akcie v půlce minulého roku, kde ta cena byla vlastně i nejnižší za nějakých posledních 5 let. Růst tržeb nám roste meziročně o 7%, ten net income o 1203%, ale tady to bylo způsobeno především přecenění investic, protože Alibaba drží významné majetkové podíly v jiných společnostech, například Ant Group, a díky pozitivnímu vývoji trhu došlo k nárůstu hodnoty těchto podílů, což se podle GAAP pravidel muselo promítnout jako zisk. Takže tady bych spíš koukal na ten non-GAAP net income, který nám roste o 22%. Máme tady značný pokles na free cash flow, což bylo způsobeno vyšším capexem, na který si taky později podíváme. Tady jsou tržby rozděleny podle jednotlivých segmentů, kde nám ten Taobao a Tmall Group roste o 9% meziročně. Ten mezinárodní e-commerce nám roste o 22%, tam spadá právě například AliExpress anebo Trendyol, který je hodně populární v Turecku. Pak cloud, ten nám roste meziročně 18%, ty lokální služby nám rostou o 10%, jediné, co nám klesá o 12%, tak je ta logistika, a pak jsou tady ty digitální média, ty nám taky rostou o 12%. Celkový cash využit na investice tvořil 5,5 miliardy, z toho čistě ty kapitálové výdaje tvořily 3,4 miliardy dolarů. Většina těch kapitálových výdajů půjde do budování datacenter a té AI infrastruktury, zejména v Asii a v Latinské Americe, a nadále pak do vývoje základních AI modelů, jako jsou aplikace Qwen. Společnost není ani nějak významně zadlužená, celková aktiva má v hodnotě necelých 250 miliard dolarů, z toho celková pasiva jsou pouze necelých 100 miliard dolarů, takže ty aktiva tady silně převažují, a to jak z pohledu dlouhodobých, tak právě i těch krátkodobých, kde jich má 93 miliard a těch krátkodobých pasiv pouze 60 miliard. Akcie je za posledních 5 let minus přes 50%, je to způsobeno hned několika důvody, a to jsou například ty regulace a nějaká geopolitická nejistota, protože tam bylo narušení dodávek těch AI čipů z USA. Následná zpráva o tom, že Nvidia může opět prodávat AI čipy do Číny, akcím teda pomohla se aspoň částečně zotavit, ale furt ne nějak extra. I přesto, že ty výsledky byly celkem dobré, tak tam bylo nějaké zklamání, protože růst tržeb byl meziročně jenom 7%, oproti tomu předchozí rok to bylo 8%. Jsou tam i obavy z vysokých investic a tlak na ten free cash flow, protože společnost oznámila, že následující 3 roky plánuje utratit 52 miliard dolarů do AI a cloud infrastruktury, což vedlo právě k obavám z tlaku na ten free cash flow a celkovou tu ziskovost. Následně tam není ani moc důvěra v ten management, protože ten doposud utratil významnou část kapitálu na méně výnosné projekty, což poškodilo trošku
trošku tu tržní důvěru. Můžeme to vlastně vidět i na tom jejich ROIC, které je necelých 8% oproti právě Amazonu, který ho má 13% a Google dokonce 24%. Do toho čelí vlastně i konkurenci v Číně od JD.com. Z pohledu poměrového ukazatele Price to Earnings můžeme vidět, že se společnost obchoduje aktuálně nejlevněji za posledních 8 let. Chtěl jsem vám tady teda shrnout poslední kvartální výsledky, nějakou konkurenci a říct si vlastně, proč je ta cena akce je aktuálně tolik vyklesaná. Já osobně společnost v portfoliu nemám ani neplánu. Kdybych chtěl investovat do Číny, tak spíš přes nějaké ETF, ale čistě ten stock picking mi tam úplně neláká, protože moc nevěřím té čínské vládě a těmto komunistickým zemím. Za mě je to tedy vše, budu určitě rád za like a odběr. Určitě mi můžete do komentářů napsat váš názor na společnost a zda ji máte v portfoliu. A ahoj. Nejsem licencovaný zprostředkovatel investičních služeb a moje videa nejsou investičním doporučením. Ve videích říkám pouze svůj osobní názor na jednotlivé investice, který pro vás může a nemusí být vhodný. A proto před každou vaší investicí provádíte vaši osobní analýzu. Obchodování na kapitálových trzích je velmi rizikové a může vést k trvalé ztrátě celého vašeho kapitálu.